Zdravím vás, přátelé. Chcete slyšet úžasný fakt? Člověk, který vydržel nejdéle bez spánku, byl 17-letý Randy Gardner. V roce 1964 vydržel 11 dní a 25 minut bez spánku. Udělal to pod pečlivým dohledem, ale bylo spozorováno, že po této době byl náladový, měl výpadky paměti, halucinace a měl problémy s matematikou. Bůh nás stvořil s potřebou odpočinku. O tom, jak tento odpočinek najít, budeme mluvit v dnešní přednášce Zjevení pro dnešek. Dobrý den, přátelé. Pokud nás sledujete, jste součástí programu Zjevení pro dnešek. Vítáme všechny, kteří se k nám připojili po celém světě v rámci tohoto mezinárodního semináře o biblických proroctvích. Jsme rádi, že s vámi můžeme studovat některá z nejdůležitějších a fascinujících proroctví Bible. Rádi bychom také poděkovali našemu mediálnímu týmu za jejich práci. Máme mnoho kolegů, kteří pracují na tomto mezinárodním vysílání. Chceme také poděkovat 3ABN a 3ABN Latino za spolupráci s Amazing Facts a jejich živé vysílání. Také chceme poděkovat AFTV a mnoha dalším, kteří překládají a pomáhají v zákulisí, aby tato prezentace byla možná. Jak je naším zvykem, během všech prezentací po dnešním kázání budeme odpovídat na vaše otázky. Takže pokud máte biblickou otázku, můžete ji napsat na naše facebookové stránky a my se pokusíme odpovědět na tolik, kolik budeme moci po přednášce. Chceme poděkovat těm, kdo nám odpověděli a ozvali se nám z celého světa. Dostali jsme komentáře a dotazy ze svatého Krištofa v Karibiku, Německa, Keni, Islandu, Namibie, Finska, Švédska, z Kanady a samozřejmě z celých Spojených států. Pokud nás sledujete z jiných zemí a my jsme vaší zemi nezmínili, prosím, napište nám. Chceme vám poděkovat, že se připojujete k našemu studiu. Dostali jsme nádherný komentář z Namibie a napsal ho Michael. Píše, mám 10 let a děkuji vám za tyto prezentace. Inspirovali jste mě a mého 8letého bratra k tomu, abychom připravili vlastní seminář proroctví s názvem Proroctví dnes. Takže jsme rádi, že i mladí lidé a děti studují. Máme další zprávu. Vaka nás sleduje ze Sudánu a on píše. Velmi mocná přednáška. Děkuji, kazateli Dagu, že mi pomáháš porozumět těmto důležitým poselstvím. Zde vidíte fotku skupiny v Sudánu, která se dívá na náš program. Takže pokud máte skupinku a chtěli byste nám poslat fotografii, můžete ji nahrát na naše stránky. Klikněte na kontakt, kde naleznete instrukce. Naše dnešní téma má název Odpočinek od naší práce. A k této prezentaci máme i lekci. Má stejný název Odpočinek od naší práce. Je to doplňkový materiál. Po prezentaci si ji můžete přečíst, můžete si vyplnit odpovědi a vyhledat biblické verše. Naleznete ji ke stažení zdarma na naší stránce zjeveniprodnešek.cz. Také je možné nechat si zaslat knihu k tématu s názvem Téměř zapomenutý den. Můžete si o ní zažádat na e-mailu knihy@zjeveniprodnešek.cz, který je pod videem, nebo vyplňte formulář na stránkách zjeveniprodnešek.cz. Můžete si tu knihu přečíst nebo půjčit svým přátelům. Teď už bych rád pozval dopředu kazatele Daga, abychom se připravili na dnešní velmi důležitou přednášku. Kazateli Dagu, čeká nás řada hlubokých prorockých pravd, které chceme prostudovat. Dříve než se ale dostaneme ke studiu, pomodleme se. Drahý Oče, děkujeme ti, že můžeme otevřít tvé slovo a studovat tyto velmi důležité aktuální biblické pravdy. Pane, víme, že Bible je tvoje kniha a chceme, aby nás Duch Svatý vedl. Buď s těmi, kteří poslouchají po celém světě, v Ježíšově jménu. Amen. Amen. Děkuji, kazateli Rossi. A připomínám, že s kazatelem Rossem se ještě potkáme hned po přednášce, kdy budeme odpovídat na vaše dotazy. Pokud tedy máte nějaké biblické dotazy k dnešnímu tématu, můžete je poslat na facebookovou stránku, na které právě vysíláme. Také můžete jít na stránku revelationnow.com, kde můžete zanechat vzkaz.
Téma dnešní přednášky je odpočinek od naší práce a je to opravdové prorocké téma. Když to slyšíte, možná přemýšlíte, o čem to je, o čem asi budeme mluvit. Podívejte se do knihy Zjevení kapitoly 14 na verš 7 a všimněte si, co tento verš říká. Jsou tam popsáni andělé letící středem nebe a oni volají: bojte se Boha a vzdejte mu chválu, neboť přišla hodina jeho soudu. Klanějte se tomu, který stvořil nebe, zemi, moře i prameny vod. Mimochodem, toto je výňatek ze čtvrtého přikázání, ve kterém je Boží lid vyzýván, aby se klanil stvořiteli. Žijeme ve světě, kde mnoho lidí už nevěří ve stvořitele, ale věří v evoluci. Ve stejné kapitole jsou pak popsáni lidé, kteří uctívají šelmu a její obraz. Podívejte se na verš Zjevení 14.11, který říká: ti, kdo se klanějí šelmě a jejímu obrazu a kdokoliv přijme znamení jejího jména, nebudou mít odpočinutí dnem ani nocí. Tedy zde je kontrast mezi skupinou, která uctívá Boha a uctívá stvořitele, a druhou skupinou, o které je řečeno, že nemá odpočinek. Jsou to ti, kteří uctívají šelmu, její obraz, a každý, kdo přijme znamení jejího jména. Abychom rozuměli, jak je toto téma uctívání a odpočinku důležité, podíváme se zpět do Starého zákona, do knihy Exodus. Většina z vás zná příběh knihy Exodus. Ta nás bere do doby, kdy se věří, že Ramzes II. Byl pravděpodobně faraon, který vládl v Egyptě v čase Mojžíše, kdy Izraelité byli zotročeni Egypťany a ti s nimi zacházeli velice krutě. Měli dozorce, pod kterými pracovali. Mojžíš se narodil jako otrok, ale byl zázračně adoptován do faraonova paláce. Pokusil se osvobodit svůj lid na vlastní pěst, když jednou viděl, jak egyptský dozorce bije otroka. Mojžíš toho dozorce zabil a když se to prozradilo, uprchl do pouště a usoudil, že není ten, kterého Bůh chce použít k osvobození jeho lidu. Ale o 40 let později se Bůh ukázal Mojžíšovi v hořícím keři a řekl mu: vyvolil jsem si tě. Jdi a přiveď můj lid zpátky k této hoře, aby mne uctívali. To byla hora Sinaj, nebo Oreb, kde jim Bůh dal 10 přikázání. A tak jde Mojžíš zpět do Egypta. Ale předtím nešel k faraonovi a řekl mu: nech můj národ jít. Setkal se se staršími Izraele. Všimněte si, co se zde píše. Pak šel Mojžíš s Áronem a shromáždili všechny starší synů Izraele. Na tomto setkání se stalo něco důležitého. Řekl jim: Bůh ke mně promluvil a on vás osvobodí z vašeho otroctví, ale musíte se před Bohem pokořit a vrátit se k němu. Zdůraznil, že si osvojili zvyky a modlářství Egypta, že zanedbávali uctívání pravého Boha. A mimo jiné věříme, že na tomto setkání jim Mojžíš řekl, že se musí vrátit ke dni odpočinku. Řekl: vy pracujete 7 dní v týdnu. Věříme tomu na základě toho, co se stalo dále. Když jde poté Mojžíš k faraonovi, říká: nech můj lid odejít, ale faraon to nechce dovolit. Mojžíš s Áronem tedy šli k faraonovi a řekli mu: tak to praví Hospodin Bůh Izraele, propust můj lid, aby mi konali slavnost na poušti. A faraon řekl: jen se podívejte, jak se ta cháska v zemi rozmnožila a vy je navádíte odpočívat. To slovo odpočívat zde je slovo šabat. Vy chcete, aby dodržovali sobotu, ale oni nejsou dost produktivní. Nechci, aby odpočívali, chci, aby pracovali. Vy je odvádíte od jejich robot. Tak praví faraon: nebudu vám dávat slámu na výrobu cihel. Jděte si ji sbírat, kde chcete, ale z práce, kterou musíte odvést, se nic nesleví. Hned se vraťte k práci. Sláma se vám dávat nebude. Příběh Exodu je příběhem záchrany. Máme tedy národ, který je v poddanství, v otroctví. A faraon byl jako ďábel a nutil je pracovat. Jsou upracovaní, obtíženi břemeny. Ježíš říká: pojďte ke mně a já vám dám odpočinout. Faraon říká: nechci, abyste odpočívali, chci, abyste pracovali a upracovali jste se k smrti, abyste nepřemýšleli o smyslu života. Tady je ten kontrast, který vidíme od knihy Exodus až po knihu Zjevení, mezi uctíváním šelmy a jejího obrazu a uctíváním stvořitele.
Vraťte se k práci, pokračujte dále. Ale Bůh řekl, já vyvedu můj lid, aby mě mohli uctívat. Rána za ránou přišla na faraona s výzvou, nechej je odejít, nech je odejít. Dopadla na ně temnota, potom vši komáři, krev ve vodě, krupobytí a pak přišel Pesach, to byla poslední z ran. Obětovali beránka a pak začal jejich odchod z Egypta. A Mojžíš je pak přivedl k hoře Sinaj. Nezapomeňme, že beránek přichází před zákonem. Nikdo není zachráněn zákonem, všichni jsme zachráněni beránkem. Takže je vedl přes Rudé moře a poté, co přešli přes Rudé moře, předtím, než přišli k hoře Sinaj, došlo jim jídlo. A Bůh říká, nebojte se, já vás nakrmím chlebem z nebe. Říká, 6 dní v týdnu bude padat mana, ale 7. dne nedostanete nic. 6. dne nazbírejte 2x tolik. Mojžíš řekl, snězte to dnes, neboť dnes je Hospodinova sobota. Dnes na poli nic nenajdete. Bůh tento zázrak prováděl 40 let, kdy nechal padat manu na zem 6 dní v týdnu, ale v 7. den ne. To měl být den odpočinku. A začalo to ještě předtím, než se dostali k hoře Sinaj. Takže tento zákon předchází i 10 přikázání, protože když někteří lidé vyšli sbírat manu, Bůh říká Mojžíšovi, jak dlouho budete odmítat zachovávat má přikázání. Kázání a zákony. Toto je Exodus 16. kapitola a o desateru čteme až v kapitole 20. Tedy s tímto úvodem bych vám chtěl říci, o čem budeme mluvit. V posledních dnech tady bude bitva o uctívání. Jedna skupina bude uctívat Boha a přijme Boží pečeť. Jiná skupina se bude klanět šelmě a jejímu obrazu a nebude mít žádný odpočinek. Vidíme to také v knize Daniel 3. kapitole. Král vydal zákon. Každý se musel klanět a uctívat sochu. Ale 3 věrní Hebrejci řekli, nebudeme se klanět a uctívat zlatou sochu, protože desatero říká, nevytvářejte si modly a nemodlete se k ním. Byli tedy zkoušeni, byl to vládní zákon. Oni odmítli se poklonit, hrozila jim smrt, ale Bůh je osvobodil. Dále se dostáváme k Danielovi kapitole 6. Teď je to perská vláda místo babylonské. I ta vydává zákon, nemodlete se k nikomu, kromě krále Dariavéše po dobu 30 dnů, jinak zemřete. Daniel si řekl, nemohu to udělat, protože to porušuje první přikázání. V posledních dnech bude ďábel dělat totéž. Bude zaveden zákon, který bude lidi nutit. Nejprve jim řeknou, nemůžete nakupovat ani prodávat a budou nuceni k bohoslužbě v rozporu s Božím slovem. Jinak nebudou moci kupovat nebo prodávat. A nakonec budou zabiti. Musíme tedy vědět, o co tady jde, abychom nebyli v posledních dnech podvedeni. Mějte na paměti. Daniel 7:25 říká, že mocnost šelmy se bude pokoušet změnit časy a zákony. Přátelé, teď se připoutejte, protože dnes se dozvíte věci, které vás možná překvapí, ale modlím se, abyste měli otevřenou mysl, srdce a otevřenou Bibli. Půjdeme za lidmi na ulici, abychom zjistili, co říkají o dní odpočinku a o tom bude naše dnešní studium. Myslím, že den odpočinku je naprosto nezbytný, pokud ho využijete naplno. Myslím, že každý někdy potřebuje odpočinek, ale nemusí to být nutně jen jediný den. Myslím, že lidé potřebují asi 3 dny odpočinku týdně. Myslím, že lidé potřebují den odpočinku, vlastně 2. Já osobně potřebuji asi 5 dní odpočinku týdně, je to těžký život. Lidé potřebují den odpočinku každý týden, pomáhá to zotavit tělo. Nejsme ve skutečnosti stvořeni k tomu, abychom pracovali non-stop. Myslím, že mít den odpočinku je důležité pro jakýkoliv životní styl. Nemůžete fungovat každý den. Sobota. Myslím, že sobota nebo neděle, nejsem si úplně jistý. Sobota? Biblický sabat je v neděli. Myslím si, že biblický sabat je v neděli. Mohla by to být sobota, neděle, pro některé pondělí, nevím. Asi kolem Velikonoc, správně? Kdy je půst? Kolem dubna? Den sabatu je neděle. Mohla by to být středa. V neděli. Je to sobota. Někdo říká, že je to sobota, někdo, že neděle. Já říkám, že je to jakýkoliv den, co si vyberete. Od pátečního západu, nebo tak něco do sobotního západu? Začíná v pátek večer do sobotní noci. Myslím, do sobotního večera. Dobře, tady máme pár odpovědí od lidí z různých měst Spojených států na téma dne odpočinku. Poslouchejte dále, přátelé, protože zjistíte, že to má hodně společného s proroctvím a posledními dny. Ale jak je naším zvykem, budeme studovat pomocí otázek a odpovědí. Naše první otázka mi připomíná různé otázky a argumenty.
Otázka číslo jedna. Učinil Bůh sobotní odpočinek pouze pro Izraelity? Co říká Bible? Ve 2. kapitole Marka si můžete přečíst Ježíšova slova. Potom dodal, sobota byla učiněna pro člověka, ne člověk pro sobotu. Bůh stvořil člověka 6. dne. A pak vytvořil sobotu, 7. den, učinil další den pro člověka, aby v tomto čase prožil požehnání. Slovo člověk, které zde Ježíš používá, je slovo antropon, nebo antropos, a to znamená lidstvo. Tedy je to pro lidstvo, ne pro Židy. Mnoho lidí si myslí, že sobota je pouze pro Židy. To je opravdu nesmysl. Nejenom Židé potřebují odpočinek a v přikázání o sobotě Bůh říká, že to není pouze pro jednoho člověka, je to pro všechny členy domácnosti, dokonce pro jejich zvířata. Každý potřebuje odpočinek, to je část Božího plánu pro nás a u Izajáše 56 v 6. verši se dokonce píše. Také cizince, což znamená nežidy, kteří se k Hospodinu připojí, aby mu sloužili, aby Hospodinovo jméno milovali a byli mu služebníky, všechny, kdo chrání sobotu před znesvěcením a drží se mé smlouvy, ty všechny přivedu nahoru své svatosti a oblažím, nebo dle jiného překladu rozradostním, je ve svém domě modlitby. Tohle má být požehnání, má to být radost a platí to pro každého. Píše se, že odpočívat má příchozí ve tvých branách, služebnictví ve tvém domě, dokonce i tvá zvířata. Bylo to vytvořeno pro celé lidstvo. Proč je to tak důležité? Jednoduše, Bůh je láska. K rozvinutí vztahu lásky je nutný čas. Poté, co Bůh stvořil člověka, řekl, vytvořím konkrétní den. On stvořil svět v 6 dnech. Proč máme 7 dní v týdnu? Bůh skončil po 6 dnech. Proč nepočítáme 1, 2, 3, 4, 5 a 6 a znovu 1, 2, 3, 4, 5 a 6? Proč je tady další den? Protože Bůh řekl, chci mít den, kdy si můžeme vychutnat naši existenci, naše stvoření společně. Protože všechny vztahy lásky se odehrávají v kontextu času. Ukažte mi pár, který má problémy ve vztazích a často to bude tím, že mají problém s časem. Chybí jim společný čas. Občas mi manželka připomíná, že spolu netrávíme dost času. Jednou z výhod covidu je, že trávíme více času společně, protože nejsem tak moc na cestách. Někdy řekne, že spolu netrávíme žádný čas spolu a já říkám, jsem celý den doma. Ona řekne, ale jsi v kanceláři. Ano, ale píšu ti SMSky. Kdo z vás posílá SMSky svému manželovi, manželce, když jste ve stejném domě? Nemusíte zvedat ruce. Žijeme v nejvíce stresované kultuře na světě. Víme, že 5 hlavních příčin úmrtí v lidstvu souvisí se stresem. Srdeční choroby, cukrovka, rakovina, vysoký krevní tlak. Všechny souvisí se stresem. Myslím si, že je také pravda, že 5 nejčastějších léků, které se prodávají, ať už jde o spánkové pomůcky nebo antacida, nebo antidepresiva, souvisí se stresem. Stres zabíjí společnost. A pokud by lidé znovu objevili to, co Bůh původně navrhl pro lidi, našli by požehnání, které by skutečně obohatilo jejich život. Jejich život by byl kvalitnější i delší. Kdy tedy Bůh ustanovil sobotu? Je sobota něčím, co přišlo jenom pro Židy ve 20. kapitole knihy Exodus? A pominulo to s příchodem Ježíše? Pojďme zjistit, co říká Bible. Pojďme zpět do Genesis, když Bůh stvořil svět. A mějte na paměti, kdo stvořil Adama a Evu. Evangelium podle Jana nám v 1. kapitole říká, že všechno, co bylo stvořeno, povstalo skrze něj, skrze Krista. On je to slovo a Ježíš, když stvořil člověka podle svého obrazu, pak vytvořil den. Bible říká, že pán se procházel zahradou za denního vánku, aby strávil čas s člověkem. Ale když zřešili, utekli před Bohem a došlo k tomuto oddělení. Takže bylo to součástí dokonalého plánu a tam v Genesis v 2. kapitole čteme. Tak bylo dokončeno nebe a země s veškerou jejich rozmanitostí a Bůh požehnal 7. den a posvětil ho. Takže to bylo hned na začátku, neboť v něm Bůh odpočinul od všeho díla, jež vykonal, když tvořil. A mějte na paměti, že Bůh neodpočinul
neodpočíval, protože byl vyčerpaný. Bible říká, že Bůh nedříme ani nespí. Nikdy není unavený. Bible nám říká, že Bůh opravdu odpočíval, protože si užíval radosti. Bylo to, jako by něco dokončil, poodstoupil, složil ruce a řekl, všechno je to dobré, dobré, velmi dobré. A ten výtvor si užíval a vychutnával. Bůh rád tvoří život. Takže otázka číslo 3. Zopakujeme si verš, který jsme si právě přečetli v Genesis v 2. kapitole. Chci zdůraznit něco, co souvisí se zjevením. Jaký den v týdnu je podle Bible sobota? 7. dne Bůh dokončil dílo, na němž pracoval. 7. dne odpočinul od veškeré práce, kterou dělal. Bůh 7. den požehnal a posvětil jej. Takže jsme na začátku v první knize Bible a číslo 7 je zde zmíněno 3x. Když Bůh řekne něco 3x, je to velice důležité. Je to jako když andělé říkají svatý, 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 když mluví o Bohu. Je to stejně tak, když se říká 7. den, 7. den, 7. den. Pak přejděte ke zjevení, které nám říká, že znamení šelmy, číslo člověka je 666. Je zajímavé, že člověk byl stvořen 6. dne. Takže kontrast, který vidíte mezi Genesis a zjevení, je kontrast mezi lidským náboženstvím a božím náboženstvím. Uctívání člověka a uctívání Boha. A vidíte, že mezi tím, co je v Genesis a ve zjevení, je velká propast. Jak tedy Bůh prokázal důležitost své svaté soboty? Udělal tady několik věcí. Všimněte si, co nám říká, když se podíváte do Exodus 20. Vlastně pokud máte své Bible, můžete si je otevřít a já to přečtu přímo z této požehnané knihy. Exodus 20 je první místo, kde najdete všech 10 přikázání. Najdete je také v úplné podobě v 5. Možíšově, 5. kapitole, pak je najdete jednotlivě rozepsané mnohokrát v celé Bibli, v Novém i Starém zákoně. Někteří lidé říkají, že máme dodržovat pouze přikázání, která se opakují v Novém zákoně, tedy nemusíme dodržovat sobotu. To je mýtus, protože sobota se opakuje v Novém zákoně. Je jedno přikázání, které se v Novém zákoně neopakuje. Nevezmeš jména Hospodina nadarmo. Ale doufám, že nikdo z našich diváků nevěří, že je v pořádku brát jméno Boží nadarmo. I když v modlitbě Pána se říká posvěť se jméno tvé, tedy ten princip tam určitě je, ale sobotní přikázání, ano, najdete jej v Novém zákoně. Tedy přikázání najdete v Bibli mnohokrát, ale nejúplnější forma je zde, když k lidem Bůh promluvil a napsal svůj zákon svým prstem. Můžete se podívat do Exodus 20 od verše 8. Pamatuj na sobotní den, abys ho posvětil. 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svou práci, ale 7. den je sobota patřící Hospodinu. Všimněte si, že zde není napsáno sobota Židů. Sobota patřící Hospodinu tvému Bohu. Nebudeš dělat žádnou práci ty ani tvůj syn, ani tvá dcera, tvůj otrok, ani tvá otrokyně, tvé zvíře, ani tvůj příchozí, který je ve tvých branách. Protože 6 dní Hospodin dělal nebesa a zemi, moře a všechno, co je v nich. Toto je citát, který jsme četli ve Zjevení 14. Klanějte se tomu, který stvořil nebe, zemi i moře. To je výňatek ze 4. přikázání o sobotě. Vyzývá lidi, aby se vrátili k uctívání stvořitele těsně předtím, než Ježíš přijde ve stejné kapitole, kapitole 14, protože 6 dní Hospodin dělal nebesa a zemi, moře a všechno, co je v nich, a 7. den odpočinul, proto Hospodin požehnal sobotní den a posvětil ho. Vidíte, udělal něco mimořádného. Napsáno, Pán požehnal tento den, odpočinul v ten den a posvětil 7. den. Bůh v ten den dělá něco jedinečného. Nemůžeme se rozhodnout, že si vybereme jiný den, když Bůh říká, vybral jsem si tento den. Pokud byste šli k muži, který měl 7 dcer a řekli byste, rád bych se oženil s vaší dcerou, on by řekl, s kterou? Vy řeknete, to je jedno, s jednou z nich. Řekl by vám, vypadni odsud. Takže když Bůh říká, podívej, mám konkrétní den, se kterým jsem udělal něco velmi jedinečného, posvětil jsem ho, odpočinul jsem si v tento den jako příklad, který bys mohl následovat a požehnal jsem ho, protože chci, abys byl požehnaný. A vy řeknete, děkuji Bože, ale já si budu sám Bohem, vyberu si vlastní cestu, vlastní den, kdy to udělám. To není to, čemu se říká poslušnost, říká se tomu člověkem vytvořené náboženství. A tak lidé se vzdálili od toho, co jim Bůh řekl. Teď si možná myslíte, pastore Dagu, děláš velký problém z maličkosti. Víte, proč má dnes celý svět velké potíže? Kvůli kousku ovoce.
Přemýšlejte o tom. Celý svět zápasí s hříchem a bídou, protože Bůh řekl, nejest to ovoce. Udělali byste to někdy svému dítěti, kdyby popadlo kousek ovoce ze stolu? Celý svět teď skončí kvůli tomu ovoci. Ale muselo to být velmi důležité. Záleží Bohu na maličkostech. Ježíš řekl, kdo je věrný v maličkostech, je věrný i v mnohém. Kristus řekl v Matoušovi 5:19, nejprve verš 17, nemyslete si, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky. Nepřišel jsem je zrušit, ale naplnit. Kdokoliv by zrušil jedno z těchto nejmenších přikázání a tak by učil lidi, bude v nebeském království považován za nejmenšího, ale kdokoliv by je plnil a učil, ten bude považován za velikého. Možná přemýšlíte, Dagu, proč o tom mluvíš? Nože, mluvili jsme o modlářství, protože je to jedno z přikázání a lidé se v posledních dnech budou klanět obrazu šelmy. Musíme vědět, co říká Bible o modlářství. Mluvíme o sobotě, protože je to jedno z 10 přikázání. Nejdelší z 10 přikázání uprostřed zákona a většina světa jej zanedbává a přichází o požehnání. Chceme, abyste byli požehnáni. Všimněte si, co Ježíš řekl. Kdokoliv by zrušil jedno z těchto nejmenších přikázání, které je dle vás nejmenší, Kristus řekl, že tato osoba bude v nebi nazývána nejmenší. To neznamená, že tato osoba je v nebi. To znamená, že lidé v nebi mluví o této osobě jako o nejmenším člověku. Pokud porušujete nebo svým slovem či příkladem učíte jiné lidi, aby porušili jedno z božích přikázání, je to špatná zpráva. Hřích je přestoupením zákona. Ježíš zemřel, aby nás zachránil od našich hříchů. Chce tedy, abychom je plnili a říká, požehnaní jsou ti, kdo je plní a učí. Takže já chci, aby mi Bůh žehnal, proto je plním a učím. Ten bude považován za velikého. O kterých dvou vzácných věcech říká Bůh, že sobota je jejich znamením? Když se podíváme do Exodu 31, verš 17, píše se zde. Je to věčné znamení mezi mnou a syny Izraele. V šesti dnech totiž Hospodin učinil nebe i zemi. Je to znamení, že Bůh je stvořitel. A to nám připomíná, že může přetvořit i nás, protože když jsme zachráněni, Bible říká, jste nové stvoření, jste znovu zrozeni, staré věci pominuly, všechno je nové. Sobota nám připomíná, že Bůh nás obnovuje a my musíme být přetvořeni podle jeho obrazu. Čeho jiného je to znamení? Zde se říká Ezechiel 20, verš 12, dal jsem jim také své soboty, aby byly znamení mezi mnou a jimi, aby věděli, že já jsem Hospodin, jejich posvětitel. To nám říká, že on je Bohem, který nás činí svatými. Potřebujeme tedy, aby nás Bůh posvěcoval. A mimochodem píše se, že je to znamení. Víte, ve zjevení se říká, že Bůh má zvláštní znamení, pečeť, kterou dává svému lidu. Uzavři svědectví, zapečeť zákon mezi mými učedníky, říká Izajáš 8. kapitola, zapečeť zákon. V našich srdcích je něco, co dělá tento rozdíl. Křesťan by měl být následovníkem Ježíše a řekli jsme si, že zjevení je zjevením Ježíše. Podívejme se například a na učení Ježíše k tomuto tématu. Který den zachovával Ježíš jako svatý? Když přišel do Nazaretu, kde byl vychován, přišel podle svého zvyku do synagogy. Zvyk není něco, co uděláte jednou nebo dvakrát, je to trvalé chování. Přišel sobotní den do synagogy a vstal, aby četl. Ježíšův zvyk, obyčej, byl po celý život, že chodil do synagogy. To bylo shromáždění, kde uctívali Boha v sobotní den a četl písmo. Pro něj to byla běžná praxe a to je dobrý příklad pro nás. Bůh má pro nás den, abychom si odpočinuli od naší běžné práce. Když teď mluvíme o odpočinku, neznamená to, že zůstaneme celý den v posteli. To nebyl Boží záměr. Vím, že někteří lidé to tak rádi interpretují, říkají, já s tím nemám žádný problém, budu celý sobotní den odpočívat. Je to den k uctívání Boha. Můžete si přečíst Levitikus kapitolu 23, kde se sobota označuje jako svaté shromáždění. To slovo shromáždění znamená sejít se dohromady. Scházíte se, setkáte se. Chce, aby se jeho lidé sešli a uctívali ho. Bible nám říká v Novém zákoně v Židům v 10. kapitole, neopouštějme naše společné shromáždění. Nejdůležitější doba, kdy se Boží lid ve Starém a Novém zákoně společně scházel, mohli se setkat kterýkoliv den, ale hlavním časem byla sobota.
Sešli se, protože to je svatý den odpočinku. Je v pořádku uzdravovat. Ježíš uzdravil lidi v sobotu. Řekl, že v sobotu se smí konat dobro. Ale nikdy byste Ježíše nenašli v tesařské dílně v sobotu. Protože to byla jeho běžní denní práce a Bůh velmi jasně řekl, že to bychom neměli dělat. Tedy nyní víme, co dělal Ježíš. Jaké byly Pavlovy zvyky ohledně soboty? Skutky 17.2. Pavel tam podle svého zvyku šel a po tři soboty k ním promlouval s písem. Mluví samozřejmě v synagoze. Možná si řeknete, to dává smysl. Mluví se Židy. Skutky 18.4. A každou sobotu hovořil v synagoze a přesvědčoval Židy i Řeky. Všimněte si, že nejde jen o Židy, ale také přesvědčuje pohany, nežidy, jako jsou Řekové. Setkávali se apoštolové v sobotu také s pohany? Ano. Skutky 13.42. Když pak Židé odcházeli ze synagogy, místní pohané je prosili, aby jim o těch věcech vyprávili příští sobotu. Vidíte tedy v celé Bibli, že apoštolové pokračovali v kázání bohoslužbě v sobotu. Je napsáno, v sobotu jsme vyšli za město k řece, kde bylo zvykem se modlit. A knihu skutků napsal pohan Lukáš a on nikdy neříká stará židovská sobota. V celém životě a příkladě Ježíše o tom nebyl spor. Víte, během Ježíšova života byla spousta sporů s náboženskými vůdci ohledně soboty, ale spor se nikdy netýkal toho, jestli bychom měli dodržovat sobotu. Spor se vždy týkal toho, jak bychom měli dodržovat sobotu. Ježíš řekl, já jsem zachoval přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce, takže toto je příklad Kristův. Měl Ježíš v úmyslu, aby jeho lid dodržoval sobotu poté, co zemřel? Poznáte to, když Ježíš mluví o konci světa v Matoušovi 24. Konkrétně řekl, za co se mají modlit. Modlete se, abyste nemuseli utíkat v zimě nebo v sobotní den. Protože v zimním období není na polích žádné jídlo, které by šlo najít a utíkání v sobotu by rozhodně nebylo v souladu s odpočinkem, pokud utíkáte o život. Řekl, že bychom se za to měli modlit dokonce předem, abychom nemuseli v sobotu utíkat. Takže z časového pohledu Ježíš vždy říkal, že to bude součástí Božího plánu. Nyní zpět ke zjevení. Chci vám připomenout, kde jsme začali. Spatřil jsem také jiného anděla, letícího středem nebe, který měl věčné evangelium, aby je kázal obyvatelům země každému národu. Co o tom řekl Ježíš u Matouše 24:14? A toto evangelium o království bude kázáno po celém světě na svědectví všem národům a teprve potom přijde konec. Potom přijde konec. Neříká, že snad přijde, nebo že by mohl přijít. Říká, přijde. Máme tady obrázek andělů letících nebem. Víte, právě přemýšlím o tom, že když teď mluvíme, tak tento signál jde odtud přes internet k několika různým satelitům, umístěným 36 000 kilometrů nad zemí. Je tam množství satelitů, které krouží na takzvané geocentrické oběžné dráze a jsou na pevném místě. Jsou jako tito andělé a mají velká křídla ze solárních panelů, které jim dodávají energii a ty satelity odrážejí to poselství od sebe a šíří ji po celém světě. Také internetový provoz mnohdy neprochází přímou linkou, ale odráží se od satelitů. Nechci z toho dělat moc z těchto andělů, nebo satelitů, ale myslím, že je to zajímavé. Evangelium tedy směřuje do celého světa. Tito andělé se silným hlasem letící nebem naznačují, že je to důležité. Když se něco hýbe po nebi, je to viditelné. Co je součástí tohoto poselství? Bojte se Boha a vzdejte mu chválu, neboť přišla hodina jeho soudu. Klanějte se tomu, který stvořil nebe, zemi, moře i prameny vod. To je výňatek ze sobotního přikázání. Hospodin učinil nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich. Tohle je poselství, které směřuje do světa a vyzývá lidi, aby se vrátili k Bibli. Musím se zde zastavit. Dýchej, Dagu. Vždy mě to natchne. Zapomínám, jak jsem se cítil, když jsem tyto věci poprvé slyšel. Byl jsem šokován. Myslíte si, že bych to měl vědět, protože jsem vyrostl v židovském prostředí, ale když jsem si přečetl Bibli a zítra ráno vám řeknu svůj příběh, pokud se k nám připojíte, přečetl jsem si Bibli a přijal jsem Ježíše a začal jsem chodit do kostela. Tak jsem tam šel v neděli, protože tehdy všichni křesťané šli do kostela. Ale pomyslel jsem si, počkej chvíli,
Začal jsem číst Bibli, která říká sedmý den, a pak jsem se podíval do kalendáře a říkám si, sedmý den je sobota, jak je to možné? Zašel jsem tedy k několika kazatelům a řekl jsem, proč chodíme do kostela v neděli? Zdálo se mi, že každý kazatel mi dal jinou odpověď. Jeden kazatel řekl, Dagu, důvodem, proč chodíme v neděli, je, že první den v týdnu byl dnem vzkříšení. Řekl jsem, ano, ale Ježíš řekl, zachovávejte sedmý den. Máme přikázání? A on řekl, ne, máme dlouholetou tradici. A tak jsem šel k jinému kazateli a on říká, nestarej se o sobotu, Dagu, nejsme pod zákonem, teď jsme pod milostí, nemusíme si dělat starosti s 10 přikázáními. Řekl jsem mu, můžeme porušovat i dalších 9? Ne. Dělal jsem takový seminář s živým publikem, byly tam stovky lidí a přednášel jsem toto téma. Byl tam další pastor a on mě přerušil. Jednalo se o menší setkání, takže možná cítil svobodu, aby zvedl ruku a řekl, bratře Dagu, dáváte tyto lidi pod otroctví zákona? Řekl jsem, co prosím? Řekl, říkáte jim, že musí dodržovat sobotní přikázání a to je dostává do otroctví zákona. A já řekl, počkejte, vy jim říkáte, aby nedodržovali sobotu, říkáte jim, aby pracovali a já jim říkám, aby ji dodržovali, aby odpočívali. Vy je posíláte do práce. A pak jsem mu položil otázku, myslíte, že bychom měli dodržovat 10 přikázání? Řekl, ne. A někteří z jeho přítomných členů vyjekli, A on řekl, ano. Tak přemýšlel a řekl, víte, to je takový balík, řekl, 9 z nich. A tak jsem řekl, vy mi říkáte, že to přikázání, na které máme zapomenout, je právě to, které začíná slovem pamatuj, to nedává smysl. Ale pamatuji si, jak jsem byl šokován, když jsem slyšel tyto věci poprvé. Pomyslel jsem si, jak by se tolik lidí mohlo mýlit, jak by to tolika náboženským vůdcům mohlo ujít. Chci zde zdůraznit, že věřím, že v nebi bude spousta lidí, kteří to nevěděli. Nechci zpochybňovat vztah lidí s Pánem. Myslím, že větší část křesťanského světa možná nechápe tuto pravdu, ale je to v Bibli a Bůh nás volá zpět ke svému slovu v těchto posledních dnech. Tedy chtěl jsem, aby to bylo jasné a doufám, že jsem nebyl nezdvořilý. Jsem z toho tak nadšený, ale nechtěl bych nikoho odradit, když probírám toto téma. Ale důvod, proč se neomlouvám, je ten, že je to jedno z božích přikázání. A jaký byste měli pocit, když byste se omlouvali za kázání o 10 přikázáních? Lidé chtějí vědět, co říká Bible a hřích je porušením božího zákona. Dobře, pojďme dál. Učí Bible, že by boží lid v době konce měl také dodržovat jeho sobotu, sedmý den? Ano. Drak se na ženu rozhněval, tato žena je boží církev, a odešel svést boj, to je jako bitva Armagedon, s ostatními z jejího semene, tedy se zbytkem jejího potomstva, kteří zachovávají boží přikázání a mají svědectví Ježíše Krista. Drak se zvlášť hněvá na ty, kteří dodržují boží přikázání. Přátelé, pokud máte někdy pochybnosti o tom, co dělat, dělejte to, co ďábla naštve, a to bude správná věc. Vím, že v soudný den nebudu mít žádný problém, když budu stát před Pánem, protože Bůh neřekne, Dagu, proč jsi dodržel toto přikázání? A já odpovím, Bože, vyslovil si je svým hlasem, napsal si je svým prstem a napsal si je do kamene, aby naznačil jeho neměnnou povahu. Myslím, že pokud existuje způsob, jak by Bůh mohl zdůraznit, že je to navždy, řekl bych, že to je ono. A tak jsem si naprosto jistý, že křesťan by se neměl omlouvat za to, že věří ve všech 10 přikázání. Nenazývá se to 10 doporučení. A Bůh nám nedává volnost výběru. To je jeho zákon. Toto je jeho vůle. A pokud budete poslouchat, budete požehnáni. Ďábel se ve všech příkladech proroctví snaží přimět boží lid, aby zhřešil proti Bohu, protože jejich hříchy je oddělují od Boha. Přijetím Ježíše jsme smířeni s Bohem, skrze jeho odpuštění, čemu se říká ospravedlnění, ale pak chce, abychom ho poslouchali, a to je posvěcení. Tady je trpělivost svatých. To je zjevení 14.12. Tady je kontrast mezi jednou skupinou, která má pečeť boží, která uctívá Boha, a druhá skupina má znamení šelmy a pak říká, tady je trpělivost svatých, tu jsou ti, kteří zachovávají boží přikázání. Víte, každý někdy zachovává nějaké přikázání. Předtím, než jsem byl křesťanem, jsem byl několikrát ve vězení, nejen na návštěvě. A všichni, se kterými jsem se ve vězení setkal, dodržují některé z přikázání, někdy, alespoň když spí, že?
Tedy hledá Bůh lidi, kteří dodržují jen některá přikázání? V 5. Mojžíšově 5.29 Bůh říká, o, kéž by jen měli takové srdce. Ten verš začíná citoslovcem o, kéž by jen měli takové srdce, aby mne ctili a zachovávali všechna má přikázání po všechny dny, aby se jim i jejich dětem navěky vedlo dobře. Bůh chce, abychom je dodržovali, aby nám bylo dobře, protože nás miluje. Kdykoliv řeknete svým dětem, aby poslouchali, máte na mysli jejich dobro. Chybí nám požehnání, Bůh ten den neproklal, požehnal jej a to nám chybí. Blahoslavení, kteří zachovávají přikázání jeho, tady to máte, aby měli právo ke stromu života a aby branami vešli do města. Tedy toto je pro Boha důležitá záležitost. Otázka 11. Budou všichni spasení zachovávat sobotu v nebi? Ano, Izajáš 66, verš 22 a 23. Jako to nové nebe a nová zem, které učiním, zůstanou přede mnou, praví Hospodin, tak zůstane i vaše jméno a vaši potomci. A od novoluní do novoluní, od soboty do soboty, přicházet budou všichni lidé. Říká se tu všichni Židé? Všichni lidé, znamená všichni lidé. Všechno stvoření se shromáždí, aby se mi klaněli, praví Hospodin. To je další příklad toho, že tento den je určen ke scházení se a uctívání Pána. Svaté shromáždění. Tento den budeme zachovávat dokonce i v nebi. Uvažujte. Ukázali jsme si, že to platilo v zahradě Eden s Adamem a Evou. Víme, že ve Starém zákoně je to součástí přikázání u Mojžíše. Vidíme, že Ježíš a apoštoli dodržují sobotní den i v Novém zákoně. Konec konců vidění ve zjevení je dáno Janovi, který říká, byl jsem ve vytržení ducha v den Páně. Co to je? Myslím, že k tomu máme otázku. Tedy dává to smysl, že sobotu budeme zachovávat v nebi? Je to tak? Velkou otázkou tedy je, zda ji máme zachovávat i nyní. Myslím, že ano, přátelé. Můžeme si být jisti, že současný sedmý den v týdnu sobota je stejná sobota, kterou zachovával i Ježíš? O tom není pochyb. Můžete se podívat do Bible. Lukáš 23, verš 54 až po Lukáš 24, verš 1. Den ukřižování byl den příprav v pátek. Šestý den týdne se připravovali na sobotu. A blížil se začátek soboty. Slunce pomalu zapadalo. Vrátili se domů, připravili vonné oleje a masti na balzamování jeho těla. Pak ale podle přikázání zachovali sobotní odpočinek. Toto by bylo dobré místo, aby Lukáš řekl a odpočívali v sobotní den podle židovského zvyku, ale on říká, odpočinuli podle Božího přikázání, to je velmi jasné, a on byl pohan. A prvního dne v týdnu přišli k hrobu a chválili Boha. Ježíš vstal a hrob byl prázdný. Proč přišli v neděli ráno? Milovali Pána tak moc, že nechtěli dokončit ani balzamování jeho těla v pátek, protože zapadlo slunce a oni věděli, že se blíží sobota. A věděli, že by se to Ježíši nelíbilo. Umíte si to představit? Ježíš nikdy nedal učedníkům náznak, že sobota pro něj není důležitá. Oni chápali, že byla pro něj tak důležitá, že v pátek ani nedokončili balzamování jeho těla. Až po skončení sobotního dne. Tedy Ježíš jim nikdy nenaznačil, že na tom nezáleží. A anděl jim říká, že vstal z mrtvých. Přípravný den byl tedy pátek, mnozí tomu říkají Velký pátek. Sobota byla uprostřed, odpočinek. A pak máme neděli. Už jste si někdy uvědomili, přátelé, že Ježíš za nás položil život v pátek odpoledne, v sobotu odpočíval v hrobce, tedy sobotu zachoval i ve své smrti a pak vstal v neděli ráno, aby pokračoval ve své práci pro nás jako náš přímluvce, velekněz v nebi, který žije, aby se za nás přimlouval. Dokonce ve své smrti zachoval sobotu. Když se podíváte do slovníku, sobota je sedmý den v týdnu. Sedmý den sobota. Je to v encyklopedii. Ve více než 105 jazycích světa je slovo pro sedmý den v týdnu sabat. Myslím, že někteří z vás tady v našem studiu mluví trochu španělsky. Sobota je sabado. Rusky to je subota. A můžete si projít všech 105 jazyků. Proč to tak je? Protože všichni lidé na světě pocházejí z jedné společné kultury, kde všichni měli sedmidenní týden. Proč to tak na světě je? Přemýšlejte. Důvod, proč máme den se 24 hodinami, je, že Zemi trvá 24 hodin, než se jednou otočí kolem své osy. Dává smysl, že většina zemí a civilizací na světě, dokonce i ty starověké, měla měsíc zasi 24
27 dny, protože je to délka měsíčního cyklu. Taky dává smysl, že ve většině civilizací měli rok, který měl asi 360 až 365 dní, protože tak dlouho trvá Zemi, než jedenkrát oběhne kolem Slunce. Takže tyto věci určují nebeská tělesa. Ale řekněte mi, jak Slunce, Měsíc nebo hvězdy určují světu sedmidenní týden? Je to pouze v Bibli. Za 6 dní Bůh stvořil svět a 7. den odpočíval. Celý svět se tímto řídí. Některé civilizace se to pokusily změnit a bídně selhaly. Někdo řekne, kazateli Dagu, my vlastně nevíme, který den je sobota, protože kalendář byl změněn. Je pravda, že se kalendář několikrát změnil, ale v kalendáři nedošlo k žádné změně, která by ovlivnila týdenní cyklus. Někdo poslal dotaz do námořní observatoře USA. Zda došlo k nějaké změně v kalendáři, která ovlivnila týdenní cyklus. Odpovědí bylo, že nedošlo k žádné změně v kontinuitě týdenního cyklu od doby dlouho před křesťanskou érou. A došlo k nějaké změně v kalendáři? Ano. Myslím, že to byl papež Řehoř, který přešel z juliánského kalendáře, pojmenovaném po Juliusovi Cezarovi, na gregoriánský kalendář. V říjnu 1582 přidali 10 dní a přešli ze čtvrtku 5. října na pátek 15. října. Změnil se kalendář? Ano. Změnil se týden? Ne. Lidé jsou zmateni, protože kalendář a týden jsou na stejném kusu papíru a myslí si, že jedno ovlivňuje druhé. Jsou to ale dva úplně oddělené, nezávislé časové cykly. Proto jsou vaše narozeniny každý rok jiný den v týdnu, protože fungují samostatně. Jedna věc je datum, druhá je den. Dovoluje Bůh někomu změnit jeho svatý den? Přísloví 30, verš 5 a 6. Veškerá Boží řeč je ryzí. K jeho slovům nic nepřidávej, jinak tě pokárá a ze lži usvědčí. Bible říká, že mocnost šelmy se bude pokoušet změnit časy a zákony. Když se tedy podíváte na Boží zákon, které z 10 přikázání je o čase a zákonu? Je jen jedno. Přátelé, co je cílem plánu spasení? Bůh je svatý, nebe je svaté a i nás povolává k svatosti. Bible říká, buďte svatí, neboť já jsem svatý. On požehnal sobotní den a učinil ho svatým. Přemýšlejte o tom. Na světě je místo, kterému se říká svatá země. Která zem to je? Izrael. Pokud jste tam nebyli, je to úžasný výlet, inspirativní. A ve svaté zemi mají místo zvané svaté město. Které to je? Je to Jeruzalém. Kdekoliv na světě se zeptáte na svaté město, řeknou Jeruzalém. Ve svatém městě je svatá hora. Hora Moria, hora Sion, stejná hora. A na svaté hoře měli svatý chrám a ve svatém chrámu měli svaté místo svatyni. A v ní měli svatyni svatých. A ve svatyni svatých byl svatý zákon, který dával tomu všemu tu svatost, slovo Boží napsané na kameni jeho vlastním prstem, a v tom svatém zákoně najdete jednou slovo svatý. Vlastně dvakrát, ale oba jsou v sobotním přikázání. Jedno je svatý, druhé posvětil. Takže místo, kde najdete slovo svatý, je uprostřed zákona, v nejdelším z přikázání a jediném přikázání, které začíná slovem pamatuj. A na tohle přikázání většina křesťanského světa zapomíná. A pak nám chybí požehnání a upracujeme se k smrti. Ďábel se nás snaží zabít podobně jako faraon výrobou cihel bez slámy. Bůh chce, aby jeho lid znovu objevil požehnání soboty. Možná, když to uslyšíte, pomyslíte si, pastore Dagu, já musím pracovat 7 dní v týdnu. Nejprve se rozhodněte a řekněte, jestli je to pravda. A pokud je to pravda, myslíte, že Bůh vás někdy požádá, abyste něco udělali, aniž by vám v tom nepomohl? Bůh vám pomůže s tím, co chce, abyste dělali, jen mu to předložte a řekněte, pane, jsem tvůj, jak to mám udělat? A on vás povede, přemístí hory a rozdělí moře. Pokud se rozhodnete, že chcete následovat pána, on vás požehná za vaše rozhodnutí. Někteří lidé mi řekli, pastore Dagu, já nemohu dodržet sobotu, přišel bych o práci. Mějte na paměti, že Šadrach, Mešach a Abednego se nesklonili zlatému obrazu a hrozilo jim, že přijdou nejen o práci, ale také o zdravotní pojištění a o život. Ale rozhodli se, že Boží přikázání jsou důležitější než přikázání člověka. Víte, Ježíš řekl, hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Bůh si zaslouží prioritu v našem životě. Ďábel chce změnit časy a zákony. V Židům 4, verš 9 se píše. A tak zůstává sobotní odpočinutí Božímu lidu.
A to slovo odpočinek je slovo sabbatismos. Toto je nový zákon. Zjišťujeme, že Boží lid zachovává sobotu v celém novém zákoně. Víte, proč vím, že se to nezměnilo, že člověk nemůže změnit Boží zákon? Protože sobota byla každý týden tak velkou součástí izraelského národa, že představa, že by ji Bůh změnil bez toho, aniž by v novém zákoně došlo k enormní oznamovací kampani, je opravdu absurdní. Je to fakt zřejmý sám o sobě. Například, mluvil bych tady se skupinou v oblasti Sacramento v severní Kalifornii a řekl bych jim, víte, že vláda včera změnila zákon? Možná jste si to nevšimli. Víte, to se stává, když tomu nevěnujete pozornost, zejména v dnešní době. A přijali rozhodnutí, že od nynějška budeme mít silniční pravidla jako v Anglii. Budeme jezdit po druhé straně silnice. Kdo z vás by mi uvěřil? Neuvěříte mi, protože si řeknete, pokud by to vláda chtěla změnit, oznamovala by to opravdu důkladně, jinak by nastal chaos a spousta lidí by zemřela, kdyby nevěděli, že zákon byl změněn. Kdyby Bůh měl změnit jedno z 10 přikázání, viděli byste, jak je to probíráno v celém novém zákoně. Ale jaké spory vidíte v novém zákoně? Mají spory o obřízce a některých ceremoniálních zákonech. Byli v šoku, že novozákonní křesťané nemuseli tyto věci dodržovat. Kdy začíná a končí sobota podle Bible? Od večera až do druhého večera budete zachovávat sobotu svou. Pro Boží lid dny nezačínají a nekončí třeba o půlnoci. Myslím, že za 2 dny budeme mít letní čas. V sobotu večer? Obvykle se to posouvá v neděli ve 2 ráno, nebo v noci ze soboty na neděli, záleží, jak to řeknete. Bůh se neřídí časem tímto způsobem. Biblicky byl konec dne při západu slunce. Bible říká, večer po západu slunce k němu přinesli všechny nemocné, protože si mysleli, že je nechce uzdravit v sobotu. On by je stejně v sobotu uzdravil. Ale věděli, že sobota začínala a končila západem slunce. A není pochyb o tom, jaký to je den. Je to stále sobota, 7. den v týdnu. Někdo si možná řekne, ale kazateli Dagu, jak víme, že nedošlo ke změně? No nejen, že se nezměnil kalendář, ale je národ, který to dělá pořád. Je zajímavé, že lidé nemají problém s dny v týdnu, nikdy neřeší, který den je neděle, dokud se nedozví pravdu o sobotě. Pak říkají, my nevíme, jaký je to den. Vždycky ví, kdy mají slavit velikonoční neděli. Nepochybují o tom, jaký to je den, ale když se dozvědí pravdu o sobotě, znejistí a ptají se, který je to den. Možná mě přesvědčíte, že jeden Žid nebo jedna židovská rodina, která ztroskotala a žila na opuštěném ostrově, ztratila pojem o čase a nevěděli, jaký je den. Ale představa, že by celý národ zapomněl na svůj svatý den a to současně, je velmi nepravděpodobná. Židé stále vědí, kdy je sobota. Je to stejný den, který dodržovali všichni křesťané až do roku asi 250 po Kristu. Muslimové vědí, který den je pátek. A všichni, kdo slaví Velikonoce v neděli, ví, jaký je první den, o tom není pochyb. Který den je dnem Páně ve zjevení 1.10? Vidění ve zjevení bylo dáno Janovi v den, kdy nepracoval. Římané ho nechali uvěznit na ostrově Patmos a historie nám říká, že měli nějaké doly, kde museli vykonávat otrockou práci. Jan by v sobotu v dole nepracoval, měl vidění v den Páně. Jaký den je den Páně? Podívejme se do Bible, který den je den Páně. Exodus 20.10, ale 7. den je sobota patřící Hospodinu. To je den Páně. Izajáš 58.13. Jestliže odvrátíš svou nohu od pošlapávání soboty, od konání svých záliv, můj svatý den. Bůh jasně řekl, že sobota je jeho svatý den. Marek, syn člověka, je pánem i nad sobotou. Opravdu, vyzývám vás, abyste mě poslali otázku. Kdokoliv, pokud mě pošlete jediný příklad v Bibli, kde nám Bůh nařizuje, abychom zachovávali první den jako svatý, tak to přečtu všem. Ale neočekávám takovou zprávu, protože takové přikázání není, tohle vím. To k nám přišlo z tradice. Znovu opakuji, vím, že existují duchem naplnění křesťané milující Boha, kteří to možná předtím nevěděli. Ale myslím, že toto je důležitá pravda a Bůh chce, abychom to všichni věděli. Nemám zde dost prostoru, abych k tomu řekl všechno, ale existuje webová stránka, kterou si můžete zapsat, kde je mnohem víc informací a odpovědí na vaše otázky.
sabatruth.com. Můžete si to někde poznamenat. Máte-li k tomuto otázky, najdete tam odpovědi na téměř každou vaši otázku. Je to velmi důkladná, skvělá stránka sabatruth.com. Můžete se podívat. Otázka číslo 16. Jaké požehnání slibuje přikázání o sobotě? Ježíš řekl, pojďte ke mně všichni, kteří těžce pracujete a jste přetíženi, a já vám dám odpočinek. Ježíš chce, abychom měli pokoj a odpočinek. Říká, trvá-li tedy možnost, aby někteří do odpočinutí vešli, a pak nakonec, má přítomnost půjde s tebou a dám ti odpočinout. Pán slibuje, že bude s námi na naší cestě. Víte, když Izraelité vyšli z Egypta, Bůh šel s nimi v ohnivém sloupu a když přijdeme ke Kristu, on říká, mé břemeno je lehké, chci vám dát odpočinek pro vaši duši. Součástí soboty je, že když se odevzdáte pánu, on vám dá pokoj do srdce. A když se rozhodnete a řeknete, pane, už nebudu žít v hříchu, činím pokání ze svých hříchů, chci tě nyní poslouchat. Ježíš říká, blaze těm, kdo slyší Boží slovo a dodržují je. Ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do nebeského království, ale ten, kdo koná vůli mého Otce v nebesích. Nemyslím, že je náhoda, že to teď posloucháte, přátelé. Učím vás ze slova Božího a doufám, že se nebudete rozhlížet kolem sebe. Možná si řeknete, jak by se tolik náboženských vůdců mohlo mýlit. To je přesně to, co řekli apoštolům. Říkali, jak by se všichni kněží mohli mýlit. Pokud by Ježíš byl Mesiáš, kněz by to přece oznámil. Moji přátelé, Mojžíš řekl, nepřidáš se k většině, páchá-li zlo. Tedy pokud se budete řídit tím, co říká Bible, nikdy nebudete litovat. Amen. Před ukončením této prezentace modlitbou, neodcházejte, bude blok otázek a odpovědí, vám chci dát příležitost zareagovat na to, o čem jsme mluvili. Na našich stránkách pro vás máme takovéto kartičky na vyplnění, protože chceme vědět, jak se za vás modlit. Kdekoliv nás sledujete, můžete se podívat na naše stránky zjeveniprodnešek.cz. Na záložce přednášky je karta rozhodnutí, kterou můžete vyplnit. Otázky na kartě jsou v podstatě o tom, co jste dnes večer slyšeli. Nejlepší čas, kdy se postavit za pravdu, je, když ji uslyšíte a když Duch Svatý působí ve vašem srdci. Chci vám položit 4 jednoduché otázky. První. Přejete si mít ve svém srdci zapsán Boží zákon, abyste mohli mít Boží pečet v posledních dnech? Stačí to zatrhnout na své kartě. Můžete uvést své jméno a telefonní číslo. Druhá otázka. Rozhodl jsem se zachovávat 7. den, sobotu a uctívat mého stvořitele. Chcete takovéto požehnání? Uznáváte, že je to správná věc? Řekněte, chci to udělat. Třetí otázka. Rozhodl jsem se být mezi svatými, kteří milují Ježíše a dodržují jeho přikázání. Chcete být v této skupině v posledních dnech? Označte toto políčko. Čtvrtá otázka. Mám stále otázky týkající se tohoto tématu, ale chtěl bych, aby mě kazatel nebo vedoucí skupiny navštívil, modlil se mnou a odpověděl mi na tyto otázky. Teď bych se s vámi chtěl pomodlit, aby vám Bůh dal moudrost a povzbuzení, aby se řídili jeho slovem a přijali jeho odpočinek. Otče v nebi, chceme tě velebit a poděkovat ti za tvou přítomnost během této přednášky. Vidíme, že žijeme v posledních dnech. Ty voláš své lidi zpět k Božímu slovu, zpět k pravdě, abychom stavili na skále tvého slova. Modlím se, abys požehnal každému člověku zde, aby měl moudrost a odvahu a víru následovat Ježíše. Požehnej jim, pane. Pomoz jim, aby cítili tvou přítomnost, když tvůj duch k nim bude promlouvat a zesilovat tvůj hlas a tvou lásku. V Ježíšově jménu tě prosím, amen. Přátelé, neodcházejte, asi za 2 minuty budeme odpovídat na vaše otázky. Během 6 dnů Bůh stvořil nebesa a zemi. Po 1000 let člověk uctíval Boha 7. den v týdnu. V současnosti každý týden miliony lidí světí 1. den. Co se stalo? Proč Bůh stvořil den odpočinku? Opravdu záleží na tom, jaký den světíme? Kdo stojí za tímto velkým posunem? Objevte pravdu o Božím zákoně a o tom, jak byl změněn. Navštivte stránku sabatruth.com. Během zaznamenané historie lze ve folklóru téměř v každé zemi a kultuře najít příběhy o duchách a duších.
Egypťané stavěli pyramidy, aby pomohli provázet duše svých vůdců. Řím zavedl svátky na počest a uklidnění duchů jejich mrtvých. Dokonce i Bible vypráví o králi, který pomocí čarodějnice kontaktoval ducha zemřelého proroka. Dnes starověký folklor duchů a zjevení přešel od pouhých pověr k mainstreamové zábavě a realitě. Vědecké organizace zkoumají příběhy o strašení a zjevení ve snaze jednou provždy dokázat existenci duchů. I přes veškerou moderní technologii a staletí příběhu z celého světa stále neexistuje jasná odpověď. Jak tedy víme, co je pravda? Proč tyto příběhy přetrvávají? A záleží na tom vůbec? Podívejte se a zjistěte více sami. Navštivte stránku ghostroot.com. Přátelé, chceme vás přivítat zpět ve zjevení pro dnešek a podíváme se na vaše biblické dotazy. Takže bychom chtěli poděkovat všem, kteří nám poslali biblické otázky. Nemusí se dotýkat jen dnešního tématu. Může to být jakýkoliv dotaz, který se týká Bible a my se pokusíme odpovědět na co nejvíc z nich. Kazateli Dagu, máme už nějaké otázky, takže můžeme začít s nimi. Necháme si zobrazit otázku. Nestratil se čas a nebyly změněny dny v týdnu od doby Krista? Tady se mluví o sobotě. Jak víme, že sobota je v sobotu? To je dobrá otázka. Je pro nás snadné od Kristových dob prokázat, že čas se nestratil. Jakmile se vrátíte do doby 4000 nebo 3000 let před naším letopočtem, tak tam máme nějaké malé mezery v čase. Je trochu těžší sledovat dávnou historii, ale díky důkladnému zaznamenávání dějin Římany a Řeky a dalšími civilizacemi, které se překrývaly, jsme si docela jistí v čase za posledních 2000 let do současnosti. Takže ano, čas se nestratil, pokud jde o týdenní cyklus. Víme, že to, co byl sedmý den v biblických dobách, věřte tomu nebo ne, je stále sedmý den týdne i dnes. Dokonce i církevní dějiny zaznamenávají dodržování soboty v dějinách rané církve a zaznamenávají, jak se věci začaly měnit tradicí. A samozřejmě je zde celý židovský národ. Dodržují sedmý den týdne sobotu, která se nezměnila 2000 let. Ano. A dodržují šabat v sobotu v sedmý den v týdnu. Existují dokonce způsoby, jak zkontrolovat význačná data v historii pomocí astronomie. Astronomie, to jsou velmi spolehlivé, přesné hodiny a astronomové se mohou vrátit zpět a podívat se na významné data a určité dny týdne a potvrdit, ano, shoduje se to. Dobře, velmi dobře. Naše další otázka, kterou máme, zní. Není ve 20. kapitole Skutků od verše 7 až 12 důkaz, že učedníci zachovávali neděli jako svatý den, takže Skutky kapitole 20. Ano, podívejme se na to společně. Toto je příběh o zázraku, který se stal v Bibli. A důvod, proč Lukáš tento příběh vložil do Bible, je, že došlo ke vzkříšení. Tak si to přečtěme. První den v týdnu. V originále není slovo den. V překladu je napsáno první den, ale slovo den byl přidán. První den v týdnu jsme se, učedníci, sešli k lámání chleba. Řeknete si, sešli se, aby lámali chléb. To znamená, že měli památku večeře páně v první den v týdnu. Ale Bible říká, že lámali chléb každý den dům od domu. Lámání chleba v Bibli znamenalo jíst. Ne vždy to znamenalo památku. Byl to běžný termín. Po cestě do Emaus ten večer Ježíš lámal chléb z učedníky, což by bylo pondělí po západu slunce. Poslední večeře byla ve čtvrtek. Bůh dělal důležité věci v různých dnech v týdnu a Ježíš s nimi lámal chléb ve čtvrtek, neudělal z toho nový sobotní den. Pavel s nimi rozmlouval, protože chtěl druhý den odejít a protáhl svou řeč až do půlnoci. V horní místnosti, kde jsme byli shromážděni, bylo mnoho lamp. Bylo jich tam hodně, což znamená, že se jim začalo těžko dýchat. Nějaký mladík jménem Eutychus seděl na okně, pravděpodobně hledal trochu čerstvého vzduchu. Když Pavel dlouho mluvil, zmáhal ho hluboký spánek, takže už je tma.
Teď o tom přemýšlejte. Když to byl biblický první den v týdnu, říkáme tomu sobota večer. Takže byli spolu celou sobotu. Pavel chtěl odejít další den, což je neděle. Není nic špatného na cestování první den v týdnu. A káže dlouho, protože neví, kdy se s nimi znovu setká. Tedy bylo to vlastně setkání v sobotní večer, kdy je biblicky první den v týdnu. Tento mladý muž usnul a spadl z třetího poschodí dolů. Když ho zvedli, byl mrtev. Pavel sešel dolů a objal jej, potom ho vzal do náruče a řekl, buďte klidní, je v něm život. Pak vystoupil nahoru, znovu lámal chléb, takže lámali chléb už podruhé a jedl. To je to, co dělali, jedli. A po jídle ještě dlouho mluvil až do rána, kdy odešel. Nemá to nic společného s tím, že by Bůh ustanovil nový sobotní den nebo nahradil starý sobotní den. Na sedmém dni není nic špatného, proč by ho Bůh potřeboval nahradit. Velmi dobře, máme další verš, který uvidíme na obrazovce. Další otázka. Neznamená verš Římanům 14.5, že nezáleží na tom, jaký den zachováváme? V našem rozhlasovém pořadu často dostáváme tuto otázku. O čem mluví Římanům 14.5, když říká? Někdo si cení jednoho dne nad jiné, pro někoho je den jako den. Ano. Pravděpodobně víte, že tyto otázky, které přišly před programem, jsme viděli předem. Za okamžik bude kazatel Ross číst vaše čerstvé otázky. Takže chceme vysvětlit některé z těchto běžných mylných představ a námitek, s nimiž lidé přicházejí. Jakmile někomu řeknete, že jste se dozvěděli pravdu o sobotě, je úžasné, kolik křesťanů se pokusí vymluvit jiným křesťanům jedno z přikázání. Je to pro mě ohromující. Ale Pavel tady mluví a říká, chci začít druhým veršem, pokud je to v pořádku. Někdo věří, že smí jíst všechno, ale choulostivý jí jen zeleninu. Mluví o tom, že se někteří bojí jíst věci, které byly obětovány modlám, takže jedí jen zeleninu. Kdo jí všechno, ať nepohrdá tím, kdo nejí, a kdo nejí, ať nesoudí toho, kdo jí. Vždyť Bůh jej přijal. Někdy jdeme do čínské restaurace a u vchodu může být Buddha s kadidlem. Někteří velmi citliví věřící můžou říci, v té restauraci nemohu jíst, protože tu mají sochu Buddhy a já bych se účastnil modlářství. Pavel řekl, že pokud vás to trápí, nejeste to. Jeste zeleninu. Pokud máte víru a nebude vás to trápit, sněste to a pomodlete se za své jídlo. Takže o takových věcech tehdy mluvili. A teď je tu další problém, verš 5. Někdo si cení jednoho dne nad jiné, pro někoho je den jako den, ať je každý muž plně přesvědčen ve své vlastní mysli. Vidíte, nejenže někteří židovští křesťané byli velmi citliví ohledně jídla z římského tržiště, protože to mohlo být obětováno modle. Chtěli, aby všichni noví pohanští křesťané slavili židovské výroční svátky. Byly to výroční svátky a jiné svaté dny, nešlo o každotýdenní sobotu. A on řekl, že ať nikdo nesoudí svého bratra. Někdo si cení jednoho dne nad jiné, pro někoho je den jako den. Každý ať je přesvědčen o vlastním názoru. Nikdy jsem neslyšel faráře v nedělním kostele, aby řekl svému shromáždění, pokud chcete přijít v neděli, je to jen na vás, jakkoliv se cítíte. Tak to tento verš nikdy nepoužívají, dokud neuslyší pravdu o sobotě. Tady se mluví o dodržování židovských svátků, nemluví se o sedmém dni v týdne sobotě. Ta je součást deseti přikázání, která předcházela stvoření. Mějte na paměti, přátelé, židovské ceremoniální svátky přišly po hříchu, byly napsány na papír rukou Mojžíše. Deset přikázání existovalo před hříchem, byly v zahradě Eden a byly napsány na kámen Božím prstem. Dva zcela odlišné zákony. Ano, na sobotním dni stále záleží. OK, velmi dobře. Podívejme se na otázky, které teď přicházejí. První otázka zní, proč začíná sobota západem slunce a ne o půlnoci? V Bibli neměli přesné přesýpací hodiny ani hodinky a Bible říká, byl večer a bylo ráno, den první, byl večer a bylo ráno, den druhý. Poté, co Bůh stvořil svět, prohlásil, že večer je ukončením dne a také zahájením nového dne. Bůh viděl, že mizí světlo a řekl, to je závěr, všechno je dobré, dobré, velmi dobré. Bůh tedy rozhodl, že večer bude konec dne a po svém odpočinku se probudíte do nového dne. Dobře, přišla nám další otázka. Někdo se ptá, pracuji jako zdravotní sestra, porušuji sobotu, když jdu v sobotu do práce?
Myslím, že pokud jste křesťan, který zachovává sobotu, měli byste se snažit, abyste neměli naplánovanou každou sobotu v práci, aby vám neušlo shromáždění. Ale rozhodně Ježíš uzdravoval lidi i v sobotní den a očividně je i nějaká nezbytná práce, kterou je třeba v tento den udělat. Víte, já jsem adventista sedmého dne a my máme mnoho nemocnic a mohu vám zaručit, že všichni neopouštějí nemocnice v pátek večer a nechají všechny ty lidi, kteří trpí nemocemi a neřeknou jim, omlouvám se, ale je sobota a já musím odejít. Samozřejmě, že se staráte o nemocné, tedy existuje několik humanitárních povolání, která Bůh chce, abychom dělali, ale pokud jste v této profesi, zkuste střídat svůj rozvrh s ostatními, abyste nechyběli na shromáždění každý týden. Ano, každý potřebuje vlastní duchovní odpočinek, který získá v sobotu. Tady je otázka, pastore Dagu, myslím, že jsme ji ještě neviděli. Je od 10letého posluchače, který se ptá, vypadal Ježíš jako Josef, protože on nebyl technicky jeho otec. Bible nám neříká přesně, jak vypadal Josef, a proto je pro nás těžké přesně vědět, jak vypadal Ježíš. To, co víme o Ježíši, je, že vypadal jako normální tehdejší člověk, protože se byl schopen skrýt v davu. A také museli požádat Jidáše, aby ho označil, protože vypadal jako ostatní. Když vyrůstal, vždy říkali, není to ten syn tesaře? Tedy nechci zajít příliš daleko, ale víte, je zajímavé, že rodokmen Ježíše je sledován jak přes Marii, Mariina otce, tak skrze Josefa. Bůh mohl vzít některé črty Josefa a dát je do Ježíše, aby pasoval do rodiny, já nevím. Víte, kdyby byl Ježíš jediným blondýnkem v rodině, bylo by to pro něho těžké. Dobře, to byla dobrá otázka. Kimberly se ptá, jaké činnosti by bylo dobré dělat v sobotu. Pěkná otázka. Zmínili jsme, že je to den pro společné bohoslužby. Znovu, Bible nám říká v 2. Mojžíšově 23, že je to svaté shromáždění. Ne na celý den, ale scházíme se část dne. Máme studium slova a sobotní školu. Někteří lidé to dělají v neděli, říkají tomu nedělní škola. Je to čas na studium s rodinami a dětmi, je to trochu interaktivní. Pak máme kázání. Někdo, kdo byl určen, aby kázal slovo. Pak následuje často dobré společné jídlo. Není nic špatného na společném jídle. Bůh Izraelitům řekl, aby nazbírali manu v pátek, aby si ji v sobotu mohli vychutnat. Také řekl, upečte, co chcete péct a uvařte, co chcete vařit v pátek a snažte se vše zvládnout předem, abyste si pak mohli vychutnat jídlo. Je v pořádku si zdřímnout a odpočívat. Doufám, že je to tak, protože to mám každou sobotu. A pokud je hezký den, vyjděte si do přírody, pokud to klima dovolí. Dělejte něco, co je duchovně vhodné a interaktivní s dětmi. Je to opravdu dobrý čas na rodinu, dobrý čas na návštěvu. Mnozí jsou uzavření a starší lidé, kteří nikdy nemají žádnou návštěvu. Můžete vzít děti, zaspívat píseň, občas se scházíme s přáteli a zpíváme. Je to den odpočinku, požehnání, společenství a růstu v našich vztazích s Bohem a navzájem. Dobře, někdo se ptá, asi žije na farmě, můžu krmit svá zvířata v sobotu? Určitě. A Ježíš o tom konkrétně mluví. Řekl, každý z vás v sobotu vede své zvíře k vodě. Pokud spadnou do jámy, vytáhnete je z jámy. Pokud máte krávy nebo kozy, podojte je, protože se budou cítit mizerně a nakonec onemocní, pokud je nebudete pravidelně dojit. Tedy očekává se, že se postaráte o svá zvířata. Neměli byste dělat sklizeň, Bible je v tom velmi konkrétní, to je něco jiného. To se dělá v jiný den, ale pokud jde o péči o zvířata, to ano. Spravedlivý cítí i s dobytčetem, říká Šalamoun, takže bychom se měli starat o svá zvířata. OK. Když mluvíme o zvířatech, někdo jiný se ptá, kam spadají dinosauři na biblické časové ose? Víte, v médiích je toho o dinosaurech tolik a já musím uctivě nesouhlasit s některými přiřazenými daty. Právě jsem se na to díval tenhle týden a je to pro mě úžasné. Někdo mi poslal nějaké fotografie z časopisu National Geographic, kde píšou, našli jsme jantar a podívejte se na tohle. Mravenci, kteří byli uvnitř v jantaru, se nezměnili za 100 milionů let. Podívejte se na vášku, komára nebo pavouka zachyceného v jantaru. Je to úžasné. Nezměnili se za 100 milionů let.
To tam píšou. A přesto si myslí, že Tyrannosaurus Rex žil jen před 60 miliony let a žili úplně sami. Nějakým způsobem vyhynuli, ale všichni pavouci a mravenci přežili. Myslím, že metody datování mají vážné nedostatky. Ve skutečnosti tato data stáří pořád aktualizují každých několik let. Myslím, že dinosauři žili souběžně s lidmi před potopou a větší plazy byly vyhlazeny. Stále máme plazy i dnes, máme komodské draky, leguány a ještě tu máme ještěrky. Všechna stvoření, savci i plazy jsou nyní menší. A tak si myslím, že u některých z těchto datumů došlo jen k chybné diagnóze. Nemyslím si, že na to máme studii, ale pamatuji si, že před několika lety našla ateistická paleontoložka Tyrannosaurusa rexe z měkkou tkání a prý byl starý 60 milionů let. Říkala, že tohle nedává žádný smysl. Řekla, víte, já nemám důvod zkreslovat. Nevěřím ve stvoření, nevěřím v Boha, ale tohle je elastická, měkká, kolagenová tkáň v kosti Tyrannosaura rexe. Myslím, že mají problém s jejich datovacími metodami. Ano, určitě. Další otázka, kterou jsme dostali. Můžeš se, pastore, podívat do Bible nebo iPadu na Matouš 5:22? Otázka zní, mohli byste vysvětlit, co tento verš znamená Matouš 5:22? OK, podívejme se. Tento verš říká, já vám však říkám, že každý, kdo se hněvá na svého bratra, bude vydán soudu. Kdokoliv by svému bratru řekl tupče, bude vydán veleradě. A kdokoliv by mu řekl blázne, bude vydán pekelnému ohni. Slovo tupec ve skutečnosti znamená bezcenný, nula. Že nemáte žádnou hodnotu, jste bezcenní. Ježíš říká, že byste neměli svého bratra nazývat bláznem. Toto je silné slovo. Je zajímavé, že Ježíš v jednu chvíli řekl učedníkům, o blázni a zpozdilí srdcem k věření všemu tomu, což mluvili proroci. V podstatě říká, že bychom neměli říkat nic, co by bylo ponižující nebo nelaskavé. Konkrétně to slovo raka znamenalo říct člověku, že nemá žádnou hodnotu. Takže doufám, že to odpovídá na danou otázku. Nehněvejte se na svého bratra bez příčiny. Říká, že jste vinni z vraždy, pokud to uděláte. Dobře, další otázka. Jak mohu vydat svědectví příteli, který je ateista a považuje Boha za nenávistného? Ano, někteří říkají, že Bůh vypadá v Bibli tak pomstychtivě. Bible ale opravdu říká, že Bůh je láska a je to stejný Bůh v Novém i Starém zákoně. Bůh vidí, že hříšníci trpí. Bůh je tedy ve svém milosrdenství někdy zbaví jejich utrpení. Ale Pán nechce, aby to někdo trpěl. Ježíš nechce, aby někdo zahynul. Můžete jim ukázat verše v Ezechielovi 18. Odhoďte hříchy, proč máte umírat, dome izraelský? Nemám zalíbení ve smrti umírajících, pravý Hospodin. Zapomínají, že existuje ďábel. A kdyby ateisté pochopili velký spor věků, že ďábel je ten, kdo je zloděj, který zabíjí, krade a ničí, kdo přináší utrpení, viděli by to jinak. Podívejte se do první kapitoly v Jobově knize. Je to ďábel, který Jobovi přináší všechny rány a utrpení. Ďábel přináší všechno to utrpení na zem. Ježíš přišel uzdravit a zachránit. Potřebujeme tedy číst Bibli a uvidíme, že existuje bitva mezi dobrem a zlem. Bůh tuto bitvu vyhraje, ale teď je tady spousta lidí, kteří touto válkou trpí. OK, další otázka. Měli by být křesťané košer? Měli by být křesťané košer? Nuže, když se řekne košer, dokonce ani ortodoxní židé dnes nejsou všichni košer podle biblických požadavků. Mají vlastní interpretaci toho, co to znamená být košer. Moje matka byla židovka, takže mluvím s trochou zkušeností. Mnoho židů v Severní Americe nedodržují žádné košer zákony. Ale ortodoxnější židé mají spoustu požadavků, které v Bibli nenajdete. Bible rozlišuje mezi čistými a nečistými potravinami a pro zdraví člověka bude určitě prospěšné, pokud se bude těmito pokyny řídit. Máme lekci, která hovoří o některých zdravotních výhodách, které najdete v proroctví. Dobře, k tomu se dostaneme později. Další praktická otázka. Porušuji sobotu, pokud v sobotu pojedu autobusem?
Pamatuji si, že jsme dělali podobné přednášky před 21 lety v New Yorku. To byl velmi krásný program a v New Yorku jen velmi málo lidí má auto. Prostě si ho nemohou dovolit, každý jezdí veřejnou dopravou. A my jsme to udělali tak, že jsme si koupili dlouhodobé jízdenky. Takže v sobotu je jen ukážete u vstupu a jdete dál. Ale museli jsme jezdit autobusy nebo metrem, abychom se dostali do shromáždění. Někdo by mohl říci, ale Bible říká, že musíte nechat odpočívat i zvířata. Je pravda, že v 19. století, pokud se lidé chtěli dostat do shromáždění, museli si vzít bryčku a jet třeba 15 kilometrů. Nechtěli prohánět své koně a namáhat je. Ale někdy musíte udělat určité věci, abyste se dostali na bohoslužbu. Když máme bohoslužby v naší modlitebně, diakonové musí v sobotu občas přinést několik židlí nebo něco takového. V Biblii Ježíš řekl, že kněží svou sobotní prací znesvěcují sobotu a jsou nevinní. Co tím myslel? Že někdy je nutné udělat něco, co musíte, abyste mohli uctívat Boha. A oni museli obětovat zvířata a podobně. Takže možná budete muset nastoupit do autobusu a zaplatit jízdné, abyste se dostali na bohoslužbu. Někteří lidé musí překračovat mýtný most, když jedou do shromáždění. Myslím, že Bůh je praktický. OK, někdo jiný se ptá. Můžu zachovávat sobotu i neděli jako den odpočinku? Víte, já to zkoušel také. Nemůžete zachovávat obojí, protože jen jeden den je svatý. Když jsem se to poprvé dozvěděl, měl jsem tak trochu dilema, protože jsem byl přesvědčen o sobotě z Bible, ale chodil jsem do kostela v neděli. Pamatuji si, jak to se mnou otřáslo, když jsem se to dozvěděl. Takže je mi líto, pokud je to na vás dnes příliš silné, přátelé. Otřáslo to i mým světem. Řekl jsem si, chlapče, logicky tomu nemůžeš uniknout. Nechtěl jsem tomu uvěřit, ale každý, s kým jsem mluvil, mě přesvědčil. Tedy snažil jsem se zachovávat oba dva dny, protože všichni moji přátelé chodili do kostela v neděli a já jsem neznal nikoho, kdo chodí do kostela v sobotu. Ale pak jsem si uvědomil, že nemůžu sloužit dvěma pánům. To byl opravdu jiný přístup. A tak jsem se nakonec rozhodl. Je jen jeden sedmý den. Opravdu, můžete dodržovat pouze jednu sobotu. Do kostela můžete jít v úterý, ve středu, ve čtvrtek. My se zde sejdeme v neděli večer. Zítra večer máme taky setkání, takže do kostela můžete chodit každý den. V týdnu. Poslední večeře byla ve čtvrtek, Ježíš zemřel v pátek. Uctívat Boha můžeme 7 dní v týdnu, ale ne všech 7 dní je sobota. Dobře, Elzí se ptá, zachovávají andělé sobotu? No, myslím, že andělé vždy uctívají Boha, ale andělé také vykonávají služební úkoly v sobotní den. Když Kristus někoho uzdravil, náboženští vůdci mu to chtěli stížit a říkali, pracuješ v sobotu. A Ježíš řekl, můj otec pracuje i dnes, proto pracuji i já. A Bůh pracuje prostřednictvím svých andělů, jsou tedy bez pochyby zaneprázdněni, konají poslání milosrdenství a osvobození i v sobotu, tedy nezachovávají sobotu tak, jak to chce Bůh po nás. Asi jsou v sobotu velmi zaneprázdněni, protože lidé žádají o požehnání a shromážďují se na bohoslužbách. Ano, určitě. Tady je zajímavá otázka. Někdo se ptá, ve zjevení se říká, že ve městě nebude noc, protože Ježíš je světlem. Jak tedy budeme dodržovat sobotu? Dobře, jsem rád, že někdo tuto otázku poslal. Píše se, že slunce není potřeba. Ne, že neexistuje slunce, protože je jasné, že tam budou rozdíly mezi dnem a nocí. Na obnovené zemi Bůh obnoví vše podle původního plánu. Bude tam slunce, měsíc, myslím, že u Izajáše se píše, kazateli Rosy, nepamatuji si ten verš, někdo to možná vyhledá, že světlo měsíce bude jako světlo sluneční a světlo slunce bude 7x jasnější. Všechno v nebi bude mnohem jasnější, než je tomu nyní. Takže bude tam slunce, měsíc, budou tam hvězdy a budou tam dny a země se bude stále otáčet. Ve městě ale není zapotřebí slunce, protože Boží sláva je jasnější než slunce. Když se Bůh zjevil Petrovi, Jakubovi a Janovi, když byli nahoře proměnění a Ježíš se proměnil, je napsáno, že zářil jasněji než slunce v poledne. Takže ve městě není potřeba slunce, protože sláva slunce je v zásadě převýšena slávou Boží. To je vše, co říká. Verš, o kterém mluvíš, je Izajáš 30, verš 26. Děkuji. OK, další otázka, kterou jsme dostali. Může křesťan vstoupit do armády? Určitě může. Někteří můžou říct, nedostaneme se do kompromitující situace? Myslím si, že ano. Je zajímavé, jak někteří mladí lidé přemýšlí.
Vstoupím do armády, abych se dostal pryč od mámy a táty a nikdo mi nebude říkat, co mám a nemám dělat, tak můžu být svobodný. Člověče, právě v armádě uvidíte, co je to, když vám někdo řídí život. Já jsem chodil na vojenskou školu. Nešel jsem do armády, ale byl jsem na vojenské škole v 5 a pak znovu od 11 do 13 a tam měli pravidla pro všechno. Víte, řeknou vám, co můžete a co nemůžete jíst. Řeknou vám, kdy musíte a kdy nemusíte pracovat. Dají vám zbraň do ruky s předpokladem, že někomu vezmete život. Vím, že během válek byli někteří křesťané neuvěřitelnými hrdiny v armádě. Je natočen film i o adventistovi 7. dne jménem Desmond Doss. Myslím, že se film jmenuje Zrození hrdiny. A ten řekl, že se dobrovolně přihlásil do služby, protože chtěl pomoci. Ale taky řekl, já si zbraň nevezmu. Nechci nikoho zabít, chci uzdravovat lidi. A nakonec získal čestnou medaili kongresu za záchranu, myslím, zhruba 70 lidí pod neustálou palbou. Vlastně jsem ho znal. Přišel do našeho sboru v Severní Kalifornii. Je to skutečný boží muž. Byl v armádě, ale řekl, že nebude porušovat sobotu, pokud to nebude nezbytné pro lidský život, a řekl, že nebude mít zbraň. Nějak se dostal nejen přes vojenskou službu, ale nakonec dostal kongresovou medaili cti. Je to neuvěřitelný příběh. OK. Někdo další se ptá, pokud je sobota 7. den, proč tolik lidí světí neděli? Myslím, že to dělají ve své upřímnosti, protože je to zvyk, je to tradice, ve které vyrůstali a učili se. Ale je to něco, co nepochází z Božího slova. Je to něco, co pochází pouze z historie. V historii můžeme číst a budeme to studovat více v budoucích letcích, že v době Konstantina Velikého je to více než 300 let po Kristu. Mnoho křesťanů zachovávalo 2 dny. Římané oslavovali první den v týdnu. Říkali tomu den slunce, proto neděle je anglicky Sunday. Dny v týdnu Židé očíslovali, ale je nepojmenovali. Měli první den, druhý den, třetí den, čtvrtý, pátý, šestý den přípravy a sobotní den. Takto Židé označovali dny v týdnu. Římané je očíslovali a pojmenovali podle bohů. Den měsíce, Monday, Řekové i Římané. Úterý den Tiu, středa byla Odinovým dnem, čtvrtek byl Torovým dnem, sobota den Saturnu, neděle byla dnem uctívání slunce. Židé se během povstání kolem roku 70 po Kristu stali velmi nepopulárními a někteří křesťané chtěli říci, my nejsme jako Židé, a začali se distancovat od Židů. A říkali, víte, dokážeme oslovit více Římanů, pokud začneme také zachovávat neděli. A tak ve snaze pokusit se evangelizovat Římany na chvíli zachovávali oba dny, což je částečně důvod, proč v mnoha západních kulturách zachovávají tak trochu oba dny, ale postupně opouštěli 7. den ve prospěch 1. dne. Ale stalo se to během stovek let, nestalo se to rychle. Myslím, že o tom budeme studovat více, až se dostaneme k některým proroctvím v Bibli. Pastore Dagu, nemáme už teď čas na další otázku, ale možná bychom mohli lidem říct, co nás čeká v našem programu. Je před námi vzrušující víkend. Další setkání bude speciální, také vysíláno živě, a přednáška má název Nejbohatší poustevník, ve které se s námi podělíš o svou osobní zkušenost. Ano, budu mluvit o své osobní zkušenosti. Myslím, že to bude zajímavé. Kniha o tom je už k dispozici několik let. Poté bude následovat 9. přednáška, která má název Okouzlující duchové, takže zůstaňte s námi u tohoto skvělého studia Božího slova.